PlayStation Plus už téhle době nabízí stovky her. Ať už si chcete zahrát nějakou střílečku, závodní hru nebo nějakou i starší exkluzivku, tohle všechno PlayStation Plus Extra dneska nabízí. Jak už jsem říkal, her je tu stovky. Který ale teda vybrat? To si řekneme v tomhle videu, kde si ukážeme 10 nejlepších her z PlayStation Plus. Zároveň chci na začátek ještě upozornit, že v tomto seznamu nebudou hry, které jsou v prémiovém týru. Je to z toho důvodu, že se jedná o hry, které jsou za PlayStation jedničky nebo dvojky a jsou streamované, anebo se jedná jenom o časově omezený dema. Číslo 10. Breakfast. Tuhle hru bych asi nejlépe přirovnal jako duchovního nástupce flatoutu. Můžete tu závodit, vylepšovat auta, zahrát si Destruction Derby a pokud by vás ani tohle všechno nebavilo, tak si můžete dát závod na pojezdných gaučích nebo se sekačkou na trávu. To všechno se skvěle propracovanou destrukcí vašeho vozidla. Číslo 9. Assassin's Creed Odyssey. PlayStation Plus nabízí snad všechny díly Assassina, co kdy Sakra vyšly. Proč jsem ale teda právě vybral Odyssey? Protože se za mě jedná o nejlepší díl za posledních pět let minimálně. Ano, už to není ten klasický Assassin's Creed jako byla dvojka nebo Brotherhood a tak podobně, ale z těch nových má nejlépe udělaný soubojový systém a nejlépe propracované RPG prvky. A o úžasně zpracovaném světu se snad ani bavit nemusím. Číslo 8. Marvel Midnight Suns Když jsem poprvé slyšel, že se chystá hra, která spojí XCOM a Marvel dohromady, tak jsem si říkal, že to v životě nemůže fungovat. A jak jsem se spletl. Marvel Midnight Suns je neskutečně zábavný, co se hratelnostní týče, je sice pravda, že příběh a hlavně umorné dialogy na tom už zas tak dobře nejsou, ale i tak se jedná o poměrně zajímavou Marvelovku, kde si můžete vytvořit svůj vlastní tým vašich oblíbených Marvel hrdinů. Číslo 7 Far Cry 6 Série Far Cry asi nikomu představovat nemusím. Sice je pravda, že šestý díl se stále neblíží kvalitou ani příběhem třetímu dílu, ale i tak se jedná o poměrně zábavnou hru s úžasně zpracovaným pojetím kuby, kde se zároveň můžete dosytosti vyřádit s různým arzenálem. A Giancarlo Esposito jakožto hlavní zápora hry je jenom třešničkou na dortu. Číslo 6. Teardown Ano. Sice se nejedná o žádnou Next Gen AAA Open World hru s nejlepší grafikou na světě, ani hra nemá ví jak úžasný příběh. Ale pane bože, jaká je zábava všechno, co vidíte před sebou, rozbít, zapálit, rozbourat, nechat, vybouchnout všema různýma způsobama, co vás sakra napadnou. Jedná se jen o takovou indie oddychovku, kde prostě zbouráte vše, co se vám postaví do cesty. A to všechno s poměrně reálnou fyzikou a o to je to větší zábava. Co by taky mohla být zábava je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další video už nepřešli a i ten like obrovský pomůže. Číslo 5. Ratchet and Clank Rift Apart První exkluzivní hra na tomhle seznamu, o které bych zároveň mohl říct, že se jedná o jednu z mála skutečně next gen her hlavně díky tomu, že můžete bez jakýkoliv loadingů a rovnou ve hře cestovat mezi různými dimenzemi. Je sice pravda, že to je hlavně díky SSD, kterým PS5 disponuje, ale i tak je to neskutečně technologický pokrok. Jo a i ten příběh je celkem fajn. Číslo 4 Guardians of the Galaxy Po Marvel Avengers, Gotham Knights nebo Suicide Squad Kills the Justice League Aspoň jedna superhrdinská týmovka je opravdu dobrá a to je právě Guardians of the Galaxy neboli Strážci Galaxie. Jedná se o lineárnější singleplayer záležitost, která se odehrává ve svém vlastním vesmíru. Což znamená, že jakoukoliv podobnost s filmovými strážci byste tu bohužel hledali marně. Ale i tak věřím, že pokud si hru vyzkoušíte, tak si užijete spoustu a spoustu zábavy. Číslo 3. Rage 2 Tuhle hru bych představil asi jen tak, že se jedná o spojení novodobých Doom her a hry Mad Max. Já vím, že se jedná o starší hru. Z dnešního pohledu poměrně dost starou a že hra nemá ani peč pro PS5. -ku. Ale na hru do dneška strašně rád vzpomínám a jsem strašně rád, že jsem ji zahrál celou i s DLCčkama. Každopádně už jenom kvůli tomu gunplay bych hru 100% doporučil, protože je to spojení Bulletstormu a Doomu vylepšený dvakrát tolik. Číslo 2 GTA 5 <kohem> Vážně tuhru hru musím někomu představovat? Asi úplně ne, že? Jedná se o jednu z největších her v historii videoher vůbec. Každopádně je teď zase v PlayStation Plus, takže pokud byste náhodou GTA 5 z nějakého důvodu neměli, tak si ji můžete teď přes PlayStation Plus aspoň zahrát zase. Číslo 1. Outer Worlds Spacer's Choice Edition. Jedná se o vesmírné RPG, kde si budete moc budovat svoji vlastní posádku, můžete tu cestovat po několika planetách a vaše rozhodnutí mají opravdový dopad na svět kolem vás. Nepřijde vám to trošku povědomí? Pokud vám to zní jako něco, co mělo být Starfield, tak máte naprostou pravdu. Jiné, co byste ve Outer Worlds hledali marně, jsou vesmírné bitvy. Ale jinak se jedná o jedno z nejlepších sci-fi RPGček vůbec. Ještě aby ne, když ho mají na sedmý mistři žánrů a to studio Obsidian. Navíc Outer Worlds Spacer's Choice Edition nabízí všechny DLCčka a zároveň Next Gen Update. Takže hru můžu jenom a jenom doporučit, protože jak jsem říkal jedná se o jednu z nejlepších RPGček vůbec. Minimálně těch sci RPGček. Jak jste si asi mohli všimnout, tak kromě račeta jsem na seznamu neměl žádnou další exkluzivku. Je to z toho důvodu, že jich je zkrátka strašně moc. A určitě by si na seznamu zasloužily být hry jako Uncharted, Demon Souls, Spider-Man, Killzone, Horizon Forbidden West a další a další a další. Těch her je strašně moc. A nejen exkluzivky, ale i ostatní hry by si zasloužily být na seznamu. Ale PlayStation Plus nabízí neskutečně moc her a je celkem problém to omezit na 10 her. Každopádně, pokud byste chtěli delší seznam, třeba TOP 30 her z PlayStation Plus, stačí mi to napsat dolů do komentářů. Zároveň by mě hrozně zajímalo, jestli s mým seznamem souhlasíte nebo ne, po případě pokud byste nějakou hru přidali nebo nějakou úplně vyškrtli. Tohle všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování. Jste naprosto boží, děkuji moc všem za zhlednutí, za podporu a tak dále. Však to tak všichni znáte a já se s váma uvidím zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím, čus.